Naše společnost není jednolitá skupina. Je to pestrý mix názorů, zájmů, přání a snů. Demokracie stojí na hledání kompromisu a pro něj je důležité znát názory všech. Ale politická reprezentace dlouhodobě neodpovídá rozmanitosti společnosti. Mužů a žen žije v České republice stejně. Přesto se počet žen v politice pohybuje jen kolem 20%. Na nejvyšších místech najdete nejčastěji staršího muže. Rozmanitost v politice lépe vystihuje názory a zájmy všech občanů. Ženy i další málo zastoupené skupiny přináší do veřejné debaty opomíjená témata. Výzkumy navíc ukazují, že smíšené týmy pracují lépe a jsou inovativnější. Proč tedy není v politice více žen, přestože by to většina lidí uvítala? Ženy musí bojovat se stereotypy. Ve společnosti, nejbližším okolí i u sebe samých. Prostředí politiky je uzavřené a brání se změnám. Pokud nic neuděláme, dojde k vyrovnanému zastoupení až v roce 2180. Začít můžeme kandidátkami stran. Když na nich ženy nejsou, nemůžeme je volit. Pojďme to změnit. Podpořte ženy ve svém okolí. Politika je pro všechny CZ.